premiéra baletního představení je náhle zrušena. Sanitka přijde za chvilku. Přece si nenecháme zničit premiéru. Smrt prima baleríny. Po otravě neznámým jedem narkotickým. Byla promyšlenou vraždou. Živí to trošku divoce, ale taneční se na vrcholu kariéry. K tomu, aby to byla sebevražda, chybí tomu úmysl. Smrt za oponou. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.